Dobrý den. Dobrý den. Tak hudba je důležitá pro mě, proto emocionální prvky a spojení se skutečnou zemí. Zda je to v mé životě nebo všeobecně. Už miluju a píšu poezie a mám ráda hudbu pro ty stejné důvody. Moje nejoblíbenější část je, když umění odkazuje na jiné umění přes alegorie nebo narážku. Potom všechno jako literatura, kultura, poezie, hudba a tak dále jsou báječně spojené. Tak mám dva nejoblíbenější žánry. Jeden je matematický rock a potom je rap. Jsou velmi jiné, ale v obou hledám netradiční aspekty, zajímavé zvuky a co se skutečně říkají. Během této prezentace já vám vyprávím o těch žánrech a ukážu vám několik napříkladů. První otázka je, co je matematický rock? Podle slovníku matematický rock je styl rockové hudby, který má komplexní rytmický a instrumentální vzory. Vznikla v 80. letech ve Spojených státech a v Japonsku. V angličtině se taky jmenuje mathcore, midwestern emo a post-rock. Často jsem měla chuť na podobnou hudbu, ale nevěděla jsem, že ten žánr má jméno a opravdu existuje. Dneska budu diskutovat 3 hlavní vlastnosti matematické hudbě. První je, pokud písnička má texty, obvykle nesledující tradiční pořádek, jako sloký refrén. Každá část písnička je jiná. A to se mi líbí, protože se nezní jako opakující. Druhá je, obvykle používají polyrytmy, disonans a nepředvídatelné takt. Tak polyrytmus je rytmus, který používá 2 i více rytmy zároveň, jako tady máme například trojnotový a dvounotový zároveň. Disonance je prostě, když zvuk zní nepříjemný nebo je nepříjemný. Třeba tady mám například Pete Davisa, kytarista z mé nejoblíbenější kapely Invalids. Bude ukazovat komplikovaný riff na kytaru, které používá polyrytmy. But when it's on the recording, on the album, it's actually twice that fast. So this is how the riff really sounds up to speed. So there you have it. Okay. Potom je neobvyklé nebo nepředvídatelné takt. Takt je část hudby, které říká, jak rychle by měli hrát hudebníci. Většina hudba má takt jako 4/4, ale v tomto hudbě můžete nacházet divný takt, něco jako 11/8, nebo takt, které se vždycky změní. Mám druhý například tady, ve kterém takt změní mezi 3/4 a 4/4. Počkejte, zapomněla jsem. Taky mám titul tu písničku, ale taky jsem přeložila ta titulka, protože je prostě lepší. Yeah.
Okay. Tak a naposled, často jsou kytar a bicí zdůrazňování. A tady zase mám Pete Davida z mé nejoblíbenější band kapely Invalids a s mou nejoblíbenější instrumentální přestávkou.